Nezvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas rád si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám. Žilá život teče tam, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic. Že to dáš, nebo dáš, že to dáš. Z plánů rychle sejde, hned máš důvod, proč to nejde. Problém s chůzí, máš v ní zmatky, vpřed jdeš o krok, ale o dva zpátky. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám. Žilá život teče tam, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic. Že to dáš, nebo dáš, že to dáš. Ahoj, já jsem Nikola Luchová, instruktorka zdravotního cvičení Fitness Dance a mám taneční skupinu Zumi Dance. A chtěla bych vás srdečně pozvat do mého online programu Domácí fitness Nikol, který probíhá v soukromé skupince na Facebooku, kde máme krásný komplexní program cvičení. Cvičíme 4x týdně živě nebo ze záznamu, který je uložen 24 hodin. Takže můžete cvičit kdykoliv, vám to vyhovuje, jakoukoliv časovou dobu. A velkou výhodou je, že 4x týdně si nemůžeme často dovolit v běžném životě osobně, jinak možná i z finančních důvodů. A tento týden cvičení stojí pouze 200 korun a můžete cvičit takto často. Navíc program je krásný komplexní, protože obsahuje jak lekci zdravotního cvičení, tak posilování, workout, ale i relaxační cvičení. A na programu se dočkáte profilování našeho těla, smyslí, duši, ale je to zkrátka krásný komplexní program. Srdečně vás zvu, pojďte do toho, zkuste začít jinak, i když třeba se vám zdá, že to nemusíte mít rádi, ale mnoho žen, které jsou v mém programu, na tom našlo více možná pozitiv a to, že nemusí nikam jezdit a že si zkrátka můžu cvičit takto často. Pro tělo má tato pravidelnost určitě veliký význam a já se z toho těším, že jsme se takto adaptovali a že doufám, tak budeme fungovat klidně po koronaviru. Všechno má své důvody, já se na vás moc těším a zvu vás do skupinky a začínáme každé úterý, takže neváhejte, jděte za náma.